Takže čau, čau, vás zdravím. Dnes se nacházíme tady kousek od zámku. A dámy a pánové, jdeme na to. Znáte to, odběr, like, komentář a tak dále, už to znáte. Jdeme na to, nebudu to zdržovat a snad se tam nějak dostaneme a bude to masakr, bude to super a těším se moc na to, že ten zámek je luxusní. Dámy a pánové, přátelé, pohodlně si usaďte a jdeme na to. Máme tohle ono. Tady máme ten zámek. Snad se tam nějak dostaneme. Uvidíme. Paráda. Tam jdeme najít cestu. Tam už vidím zámky. To je fakt zvláštní. Ozveme se za chvíli. A už tam něco vidíme tady. Se něco rýsuje. Každopádně je to mega, no. Zajímavé. Jo? To říkám, tam to bude jako mazec, no. Tady to bude určitě už otevřené. Vypadá to tam fakt dobře. Takže uvidíme se za chvíli. Masakr, no. Jo, jo. Aha, jo. Vidím. To mi tam připomíná jako toho jako toho pejska ze předu, jako takový strašidelný. Pánové, takže bohužel, tady jsme se poradili a je tam alarm, ale čeče, to asi nepůjde. Co na to říkáš? To nepůjde. Tak zase někdy příště. Takže jde se podívat. Je tady napsaný elektronicky střežen objekt. Tam je alarm, je to škoda. Tak to je sice takhle to pootevřu, tam vidíte tu krabičku blikající. Ještě tam můžu nakouknout aspoň telefonem. Už teda nic. Jo, vidíte, probíhá rekonstrukce. Tam je asi čidlo někde. Tak. Ještě bych vám to ukázal. Jo, z druhé strany jde něco vidět málo. Ještě z toho obejdem. Takže nepodařený urbex, bohužel. Co se dá dělat? Vlez bychom tam vlezli, ale říkám, bliká to tam, je to pod elektřinou, takže 100% by se mohli očekávat návštěvu security a to nestojí za to, je to teda škoda, protože vevnitř to vypadá fakt luxusně, tady nějaká k tomu zámecká zahrada, je to tady fakt pěkný, tady vám to aspoň takhle natočím, když ty ranice, je to fakt mega obrovský. Je to škoda, no, co se dá dělat, jo, vidíte, nádhera. No, mrzí mě to, ale co se dá dělat, no, někdy prostě. Kdyby to nebylo elektronicky střežené, dejme tomu, tak tam vlezem, ale bohužel. No, tady je to zavřené, tady si něco uvidíme, jo. Jo, vidíte se tam. Nějaký křišťálovitý lustry. Jako vypadá to fakt dobře, no, asi to někdo koupil a rekonstruoval, možná to nedokončil. Ty dveře jsou taky zabezpečený. Můžeme aspoň takhle nakouknout. Vidíte, to je nádhera. A čidla někde tam jsou, no. Luxusní kamna. Můžeme přiblížit. Krásná práce. Nějaký zvonek. Tak aspoň takhle, no.
Takže to by bylo všechno. Tam kde vidíte, tam je tma. Já tady ještě jedno lustr. Takové lustry, diamanty. Tak to by bylo všechno. Bohužel i to se stává. Nechci nic riskovat zbytečně, prostě přijedou, bude pokuta. Budem prostě pruser, jo. To prostě nestojí za to. Musíte uznat i vy sami. To bylo všechno, už to zanechal odběr, like, komentář, tak už to znáte, ale ne, nebojte se, bude další urbex, někdy to prostě nevyjde, zkrátka, jedeme dál, urbex jede, se nikdy nezastaví, to bylo všechno, já končím, mějte se krásně, fajn a se u dalšího videa, tak zatím, čau.